Čus lidi, dnes si ukážeme, jak mít, ale v podstatě nemít Androidovou 4. První, co uděláme, půjdeme do Google Play, tam si vyhledáme, nevím, jestli to je GO nebo GO Launcher. Odkaz dám do popisku, tak si můžete kliknout. Tady kliknete na nainstalovat, si mohu to stáhnout. Pak aplikace už se nám stahuje. Je to v češtině a je to zdá jako dobrý. Počkáme, až to stáhne. Instalace proběhla úspěšně. Tak jak vidíte, tak máte Android 4. Ale nemáte, je to prostě jakoby schéma, ale dost povedený. V začátku se to seká, ale pak se to rozjede. Tak pak dáte vybrat, kudy chcete domů a máte normální. Můžete stáhnout různé aplikace, počasí, kolik máte volno, různý widgety, všechno možné. Tady máte na vybraný různý ty, jak bych to řekl, ty záložky a tak. Já ještě bych chtěl, abyste podpořili Simonu Velechovskou. Kanál dám do popisku. Dělá super videa ohledně foťáku a ty chcete fotografka. Taky prosím podpořte a dejte odběr a mě taky a můžete i dát like. Se s váma loučím a čus.